Ahoj, já vás vítám u videa, na který jste se doufám všichni hrozně těšili a jsou to top produkty nebo moje nejoblíbenější produkty z drogerie zde za rok 2018 a jdeme se na to rovnou vrhnout. Prvním produktem, který vám tady ukážu, je destilovaná voda do žehličky. Já jsem vám na tenhle produkt dělala video samostatný, kde jsem vám celkově vysvětlila, o jaký produkt jde, nalinkuju vám ho dolů pod tohle video. A pro mě je to nepostradatelný pomocník, pokud právě žehlím. Jak už víte, tak k Vánocům jsem dostala sušičku, což mi žehlení omezilo na úplný minimum, ale přesto prostě tuhle vodu doma stále mám. A když je potřeba něco vyžehlit, tak ji použiju, protože pro mě osobně mi to žehlení opravdu tahle voda zpříjemňuje. Dalším produktem, který tady mám, je něco, co objednávám neustále dokola. Teď bude taková trošku sekce myčka. A je to tenhle krystal čistič myčky, který stojí kolem 50 koruny a za mě osobně je výborný, stačí opět tady sloupnout takovou tu membránu, dát do myčky na nějaký program, který je kolem 60-70 stupňů a opravdu to perfektně tu myčku vyčistí. Za mě obrovská spokojenost a já už mám minimálně čtvrtý nebo pátý balení. Dalším produktem je opět tedy věc do myčky. Já už jsem vám tohle ukazovala několikrát, ale je to už čtvrtý balení, který mám. A je to tahle lahev čističe do myčky, která má litr, je od značky Klar Spieler. A za mě osobně úplně skvělá, opravdu nestojí moc. Já jsem vám ukazovala tenhle produkt už ve spotřebovaných několikrát a za mě osobně naprosto vystačí. Moje myčka si s ním poradí úplně skvěle, to nádobí je perfektně vyleštěný, takže za mě osobně tohle můžu jedině doporučit, tenhle produkt je úplně skvělý. Co kupuju do myčky na nádobí pořád, je sůl od Madelu. Tahle sůl od Madelu má kilo a stojí asi 25 nebo 29 korun, což je úplně skvělý. Funguje naprosto perfektně, nemusím kupovat žádný drahý soli do myčky. S tím jsem naprosto spokojená a tohle je minimálně asi 10. balení, který já už jsem za dobu, co s drogerií zde spolupracuju, nakoupila a nebo objednala, dostala. A říkám, za mě tahle ta madelácká sůl je úplně perfektní a opravdu není třeba utrácet za soli 100 koruny, tahle za 25-29 kaček úplně v pohodě postačí. Co nemůžu nezmínit, je taková hitovka, kterou jsem rozpoutala trošku v rámci spolupráce s drogerií zde já. A jsou to tyhle ty sítka do pisoáru. Já jsem tohle teda vzala teď z naší toalety. Tohle je zrovna vůně meloun okurka, která je moje úplně nejoblíbenější. A už jsem to vysvětlovala několikrát, ale možná pro ty z vás, co jste ještě na tenhle produkt v mých videích nenarazili. Tyhle sítka do pisoáru jsou velice intenzivně a napuštěny vůní. Fungují tak, že je právě vložíte do mušle, do pisoáru a ono to krásně voní. Ale jejich využití je opravdu multifunkční. Já jsem kdysi právě od obchodního partnera, který tyhle Free Pro distribuje po celé České republice, dostala takovou radu, že to sítko můžete vzít, můžete ho rozstříhat na menší kousky, protože ta vůně je v tom opravdu hodně koncentrovaná. A rozmístit různě podobně. Že to funguje i jako bytový parfém. Samozřejmě to není hezký, vzhledově to pěkně nevypadá, takže to strčit na nějaký místa, na který úplně nejde vidět. Ale opravdu to funguje úplně skvěle. Když jsem dávala úplně první zmínku o těchto free pročkách, tak mi opravdu spousta z vás psala, že je používáte v práci. Psala mi dokonce slečna, která pracuje v domově pro seniory, že tyhle free pro právě používají v místnostech a v chodbách právě domova, že je to velice příjemná právě i silná vůně. A za mě osobně, já to kupuju pořád dokola. Mám teď v jedné místnosti modrý, pak mám tohle zelený. Jediný, který mi teda osobně nevoní, je bílý, ale tohle zelený meloun okurka a potom ještě mangový jsou teda úplně nejlepší. A já to vždycky nastříhám, tohle jsem nechala kvůli tomuhle videu takhle v celku, ale nastříhám ho a vkládám to třeba do odpadkového koše nebo do poličky, kterou mám nad odpadkovým košem. Vkládám to do garáže, dávám to do spodní koupelny, do horní koupelny, na záchod. A opravdu to vydrží hrozně dlouho vonět. Já mám tohle sítko rozbalený, takhle celý rozbalený doma už minimálně měsíc.
a voní strašně silně ještě teď. Takže takováhle blbinka a jakou tu udělá radost. Pak tady mám dvě věci, které kupuju už asi po 150. Ukazuju vám je téměř v každém videu, kde se objevují nákupy z drogérie zde a jsou to houbičky na nádobí. Já jsem teď viděla nějaké jako houbičky, které jsou trošku šetrnější k životnímu prostředí. Zkusím se na to podívat taky, ale pořád stejně u mě doma. Budou tyhle houbičky stálým pomocníkem, protože já jsem hrozně háklivá na takovýto zachytávání ty špiny a bakterií v těchto z těch věcech, kterýma se nádobí myje. Takže nějaký hadr nebo něco takového u nás doma vůbec nepřipadá v úvahu. Ale kupuju tyhle ty siluxácký houbičky právě s tou dírkou, kde je máte na takovej ten na takovou tu přísavku, kterou dáte do umyvadla. Ty stojí asi 25 nebo 29 korun a jsou tam 4 kousky. A potom naprosto pravidelně a mám minimálně 10. balení jsou tyhle ty, já jim říkám, hruškovitý houbičky, kdy se vám úplně perfektně drží právě kvůli tomu tvaru. Jsou nějaký 4 kousky v balení, taky stojí kolem 25 korun a opravdu tyhle houbičky, já jich mám doma třeba 10, 15 a střídám je v tom dřezu velice často, protože nemám ráda, když jsou špinaví. Pak je tady pro mě velký objev. Já už tenhle produkt měla od drogérie zde třeba před 2 lety, úplně v úplném začátku, kdy jsme začali spolu spolupracovat. A nějak jsem úplně nenašla využití, nebo jsem na ten produkt úplně zapomněla. Kupovala jsem si ho asi před 30 rokem, kdy jsem opět ho měla ve svý skřínce a vůbec jsem ho nevyužívala, až když jsem se rozhodla, že budu čistit hrnce a plechy. A jsou to tyhle houbičky značky Brillo, což jsou takový jemně drátěný houbičky, už napuštěný saponátem. Což znamená, že já tady kvůli vám ji klidně vytáhnu. Vyndáte jednou tu houbičku. Tak, takhle vypadají ty houbičky, jo. Je to opravdu jemná, spíš než drátěnka, já bych si troufla říct, že je to taková pomim, vlásenka. Je to spíš z takových tenkých vlásků, kdy, podívejte sami, jo. Kdy tady vidíte, že je to napuštěný nějakým přípravkem, vy jenom namočíte a už můžete rovnou leštit, cídit. Za mě úplně perfektní opravdu na plechy a na hrnce. Já jsem právě s touhle, pro mě mým pojmenováním vlásenkou, čistila i sklokeramickou desku, protože to není drátěnka, nemusíte se bát, jo? Je to prostě taková vlásenkovitá houbička a funguje to skvěle. A v kombinaci, když si udělám takový jako oslý můstek s růžovou pastou, která je jednoznačně taky mým obrovským oblíbencem, tohle je asi 3. balení, co mám. Jedno jsem teď musela vyhodit, protože jsem si ho hloupa nechala otevřený a vyschla mi. A v kombinace těchto dvou věcí je podle mě na pekáče, plechy a hrnce úplně neuvěřitelně skvělý kombo. Takže já doporučuji. Každopádně těchto Brillo houbiček máte v balení 10 kousků a je to opravdu skvělá věc. Další dva produkty, které tady mám asi jako jediný na takový multifunkční úklid, tak jsem si hrozně líbila tyhle dvě stříkadla od značky Stardrops, což by měla být britská značka, trošku šetrnější, šetrnějších úklidových prostředků pro životní prostředí. Tohle je klasický octový čistič, tohle je čistič s vůní pomeranče. Jsem spokojená s obouma. U toho octového musíte trošku počítat s tím, že ten octový zápach je vcelku silný. Je to prostě klasický octový čistič. Tohle je jemně cítit tedy po citrusech. Já s tím teď omývám vcelku často. Vystřídalo to spoustu mých oblíbených produktů. Funguje to úplně perfektně, jsem s tím naprosto spokojená. A za ty peníze, které to stojí, si myslím, že je to úplně skvělý. Takže tohle jsou teď moji dva pomocníci, já je používám úplně na všechno. Dokonce tenhle pomerančový jsem používala i teď na sklo v koupelně a nebylo to nějak úplně šíleně čmůhatý, takže jako i v nejhorším případě s tím můžete umýt nějaký skleněný povrchy. Ale na sklokeramickou desku super, na dřevo super, opravdu já s tím myju doma teď úplně všechno a jsem naprosto spokojená.
A co by to bylo za video ode mě, kdybych tady neukázala nějaký Sidolux? A jelikož jsem vám slíbila, že v tomhle videu, nebo v tomhle videu určitě budou produkty, které jsem spíš objevila v roce 2018, než nějaký jako moje celkový oblíbenci, tak vám tady musím ukázat tenhle Sidolux Expert, který je určený na podlahy PVC a klasický keramické podlahy nebo klasické dlaždičky. Co je velkým jeho benefitem, je jednoznačně jeho dokonalá vůně, kterou... To je tak nádherně jemná vůně čistoty, kterou já úplně zbožňuju. Moje kamarádka Barča tohle kupuje po litrech, má doma třeba 5-6 balení vždycky. A opravdu si to konkrétně na dlažbu právě v koupelně strašně chválí. Nádherně opravdu jemňou lince to voní, takže tohle bude určitě pro ty z vás, co nejste úplně příznivcem standardních a silných vůní klasického Sidoluxu. Je to takový hustší konzistence a za mě osobně úplně perfektní, skvělý prostředek. Ale nesmí tady chybět určitě klasický Sidolux. A pokud se bude jednat o rok 2018, tak pro mě je to bez jakýhokoliv zaváhání letní limitovaná edice Sidoluxu z vůní Tropical Dream, která je podle mě úplně dokonalou a nechemickou krásnou vůní žvejkaček a melounu pro mě osobně. Nádherná vůně, kterou já úplně zbožňuju. Zařadila se mezi moje tři úplně nejoblíbenější. Takže když vezmu bílej zelený Sidolux, tak tenhle určitě s těmahle dvouma na prvním místě a hrozně, hrozně moc si přeju, aby se tenhle Sidolux dostal do základní nabídky a nebyl pouze limitovanou edicí roku 2018. Protože si myslím, že spousta Sidoluxů, který nejsou tak voňaví jako zrovna tenhle, a myslím si, že u toho tohle by bylo opravdu škoda, kdyby zůstal jenom zapomenutou limitkou. No nebyla bych to já, kdybych vám tady neukázala a vyváže. A já tady mám rovnou dvě. Mám tady tuhle softlanku s vůní malin a nějakých květů, kokosovou a Paradise Sensations ode mě už důvěrně znáte. A já jsem musím říct, že jsem si do třetice všeho dobrého oblíbila i tuhle malinovou, která je opravdu nádherná. Úchvatná, krásná vůně, je úplně perfektní. A za mě osobně je to opět. Jenom, ty softlanky jsou prostě dobrý, co si budeme povídat, že jo? Takže do třetice softlanka a opět nádherná vůně, takže za mě softlan prostě jsou jedny z nejlepších a vyváží. Ale abych vám tady neukazovala jenom to, co už trošku ode mě znáte, ukážu vám tady něco úplně novýho. A to je tahle koncentrovaná avivaž od značky Comfort Intense, což je stejná značka, která vyrábí i ty vody do žehličky. Mě to trošku připomíná popisem nebo nápisem Kokolíno. Možná je to jiná cizí verze Kokolína, protože vím, že tyhle aviváže bejvají v obchodních centrech právě v regálech s kokolínem. Tak netuším, to mi můžete když tak případně napsat dolů do komentářů. Každopádně, já jsem tuhle aviváž dostala docela nedávno, právě na recenzi od drogerie zde. Tuhle mi teda konkrétně vybrala z drogerie zde Kačenka. A musím říct, že z toho prádla. Tyhle, mám ještě žlutou variantu, voní úplně neuvěřitelně. Fakt je to naprostá bomba. A voní to i po vysušení ze sušičky. Vím, že aviváže by do sušičky neměly chodit, tohle to nechám opravdu na každém z vás, protože já ve svém návodu na sušičku zákaz používání aviváží nemám. Dostala jsem každopádně spoustu tipů na to, co používat právě do sušičky, takže to už jsem vám slibovala, že očekávejte video, velký sušičkový speciál. Ale tohle voní i po vysušení opravdu z toho prádla krásně a jsem z tohohle produktu úplně nadšená. No a na mě to bude asi tohle velice rychlý video, protože jsem se snažila, aby to odsejpalo a abyste se u toho úplně nenudili. Ale ukážu vám teď to úplně nejlepší nakonec a asi byste tohle úplně nečekali. Je to produkt, který já mám docela čerstvě. Objednávala jsem cíleně. Cíleně jsem chtěla něco, čím odstraním vodní kámen z toalety, a něco, co bude pěnový konzistence. Protože jsem si v hlavince usmyslela, že pokud na něco nastříkám pěnu a ta na tom díl vydrží, tak to ten vodní kámen přece jenom z toho povrchu musí dostat líp.
A tak jsem objednala pro mě úplně neznámý produkt, teda od pro mě známé značky Veldan. Objednala jsem tedy tenhle toaletní čistič v takovýmhle spreji. První věc, dokonale to voní. Naprosto neklasicky na produkt na toaletu. Jsem zvyklá na spoustu vůní od různých běžně prodejných značek, kde je to samý moře, borovice, jehličí. Když už to jsou květy, tak to nejsou zase nějak jako act květy. Ale tohle voní naprosto sladce, příjemně, krásná, nezáchodová vůně. Nastříkáte to na povrch, necháte to 10-15 minut působit, pak to odstraníte klasicky, domyjete štětkou a naše toaleta je bez vodního kamene. Protože u nás doma nebo u nás na vesnici je tvrdá voda, strašně tvrdá voda a i přesto, že máme záchodový mísy nový rok, protože náš barák je rok starý, tak musím říct, že ta tvrdá voda tomu dává trošku zabrat. A tohle mi vyčistil ten vodní kámen úplně skvěle. Dostala jsem spoustu typů na další prostředky, ale víte co, tohle to stojí nějakých 50-60 korun. Já už jsem to použila minimálně 5krát a mám pocit, že je to tak pocať vypotřebovaný, aspoň podle tíhy toho produktu. Má 500 ml, takže já tomuhle produktu budu mil ráda věrna. No a to by bylo z dnešního videa, moji drazí, úplně vše. Moc děkuju všem za krásné reakce na moje videa. Děkuju za to, že pořád snášíte můj obličej, jelikož dělám drogerii zde ambasadorku, tak děkuju za to, že snášíte můj obličej při vyskakovacích reklamách na Facebooku a že ještě pořád na tyhle videa moc rádi koukáte. Budu moc ráda, když pod tímhle videem dostanu od vás tipy na to, co byste si přáli právě ve spojení s produktama z drogerii zde ode mě vidět na mém YouTubeovém kanále, popřípadě na Facebooku drogerie zde. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a děkuju. Ahoj.